Jedna věc je prozkoumat přístup evropských politiků k tomu, jak řešili krizi na Kypru, což je minimálně velmi problematická záležitost. A druhá věc je to, co se sem tam už objevuje na chodbách Evropského parlamentu a zjevně je to nákaza přenesená z Evropské komise, že by teda část budoucích nákladů na sanaci bank měli nést i daňoví poplatníci. No co už ten daňový poplatník má všechno nést? Co už teda všechno má platit? Tak platí desetileté, dvacetileté rozhazování svých vlád a bude ještě platit to, že vlády si nezodpovědně půjčovaly na své sliby u bank, ty jim pochopitelně velmi rády půjčovaly, no a teď to má všechno zase platit daňový poplatník. Já s tím nesouhlasím, ale na druhou stranu je třeba říct, že tedy by si daňový poplatník měl položit otázku, co bylo příčinou celého tohohle toho stavu. A příčinou celého stavu byl dlouhodobě selhávající evropský sociální model, který si prostě na svou životaschopnost musel peníze někde vypůjčovat. No a někdo mu je rád půjčoval, no a teď se jenom řeší, kdo to všechno zalepí. Daňový poplatník by to neměl být, ale až půjde k volbám, tak by si měl rozmyslet, koho tam napříště bude do té urny házet. Myslím tím, koho bude volit.